Čau lidi, takže já vás vítám u dalšího videa. A tohle jsem se rozhodl, že s natáčením neskončím. Tohle se bude druhá informačka. A jenom jsem vám chtěl říct, že s natáčením neskončím. Jsem to zase ze sestřenici. Tam s Valentinou Kulovou. Pozdrav do videa. Ta hra zase fára na počíku. A rozhodl jsem se, že budu točit dál, mám tady novou nervku. A prostě budu točit dál. A sugar, budu točit dál, takže to by mohlo být vše. Pokud se vám video líbilo, choďte like, koment. Když tak tam něco napište, lepší by byl ten odběr. Jo. Lepší by byl odběr. A čus! Tak, a dám to na audio. Co? Takže konec videa a čus!